Přecházíme na bod číslo 3, kterým je schválení uzavření smlouvy přijetí finanční podpory pro pečovatelskou službu z rozpočtu Jihomoravského kraje. Dám slovo garantovi místostarostovi Kompasovi. Děkuji za slovo. Myslím si, že obě usnesení, která máme schvalovat, jsou celkem triviální, čili v kroku číslo 1 je to uzavření smlouvy a dále pak přijetí finanční dotace ve výši 196 300 korun, kdyby byly nějaké všetečnější dotazy, vidím tady kolegu Kudláčka, takže předávám prostor vám, kolegyně a kolegové, dotazům. Tak zeptám se, jestli někdo z kolegyň z kolegů má dotaz v tomto materiálu. Nevidím, zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz k materiálu. Také není, takže pojďme hlasovat o usnesení číslo 1. Zastupitelstvo města Tišnova schvaluje uzavření smlouvy o poskytnutí finanční podpory na poskytování pečovatelské služby a tak dále. Kdo je pro? Tady je volný jedno. Tak. Tak a usnesení číslo 2, že zastupitelstvo města Tišnova schvaluje přijetí finanční podpory na poskytování pečovatelské služby. Tak dále, kdo je pro? Děkuji. Všemi hlasy.